Takže, ahoj Věruš. Ahoj. Já bych na to měl pár otázek. Pověz nám něco o sobě pro začátek. Dobře, tak já jsem Věrka Koukalová. Aktuálně jsem teda hodně máma, ale už 10 let jsem odborník na marketing. Bývala jsem jeden z nejlepších facebookových specialistů ve své době. Pak jsem spíš vedla týmy, velký týmy. Dělala jsem třeba v hájedničce. Pak mě nahajerovali do Google, takže jsem už jako mamina dělala v Google, řídila jsem třeba digitální garáž, to je relativně známý projekt u nás. No a takových 7 let už se věnuju Google User Group. Dobře, co bys popsala jako hlavní výhodu toho dělat v Google? Určitě to mezinárodní prostředí a diverzita těch lidí. A potkáš spoustu strašně zajímavých lidí, každý má různý jiný pohled na svět, ale zároveň ty lidi mají takovou tu yes kulturu, to znamená, jsou dva druhy, buď je no but, nebo je yes and, a tyhle ty lidi jsou yes and, takže i když můžou mít úplně jiný názor na věc, tak se snaží vždycky dojít k nějakému kompromisu a vždycky věří, že člověk je hlavně dobrý. Jo, tak to je super. Ještě se tě zeptám, jak takový mladý člověk se třeba dostane do Google, dejme tomu nějaký třeba student, který zrovna vystudoval školu? Mm-hmm. Právě pro studenty jsou v Google programy pro internship. Ty programy jsou vypsané na HR stránkách Google, takže si tam dá vyfiltrovat přímo do jaký země chceš, dokonce se nemusíš omezovat na Českou republiku, což bych teda doporučila, protože ten internship v Čechách je jako otázka třeba 1-2 míst za rok, což na celou republiku je fakt málo. A tam potom prostě podáš žádost, ozve se někdo z rekrutmentu a už jedeš ty kolečka, většinou těch pohovorů třeba 5-6. Ale není vůbec žádná výjimka, že se dostaneš třeba do Dublinu nebo do San Francisca. Jo, tak co to tobě přineslo ta práce v Google? Mně to přineslo určitě kontakty. Já jsem nejdřív pracovala jako programová manažerka pro Google Partners, což je program pro agentury. Takže jsem po svých x letech zkušeností v agenturách jsem si zase stoupla na druhou stranu a poznala jsem zbytek těch lidí. Přihrálo mi to i nějaký pozdější potom pracovní nabídky a tak. Takže jsem spoustu těch lidí poznala. Pomohlo mi to najít nějaký jiný styl přemýšlení. Google tomu říkají 10x thinking, jako přemýšlet 10x tolik, přemýšlet na různý jako šílený nápady a tak. Takže to mi to určitě dalo. A co mi Google dal v té poslední době, nebo řekněme v nějakým jako mým posledním stádiu, tak já už jsem v té době byla čerstvá maminka, pár měsíční holčičky a Google maminkám umožňuje jako dávat neuvěřitelné prostředí prostě a od jako baby koutku po všechny možný jako různý, ani ne úlevy, ale prostě to prostředí je připravený tak, že i jako čerstvá máma prostě se může vrátit do práce a zvládne to tam. Takže to třeba pro mě byl velký benefit. Dobře, my jsme tady teďka v Praze, v prostorách Avastu a jsme tady vlastně na setkání Google Community. Co pro tebe ta Google komunita znamená? Pro mě je to rodina hlavně. A dneska už je nás, abych nekecala, přes 100 určitě. Když jsem začínala, tak nás bylo pár, ale ten duch té komunity je furt stejný. Prostě těch lidí je sice 10x víc, ale to rodinný prostředí, ty lidi spolu každý rok jezdí na dovolenou prostě, nebo oni tomu říkají Gookstok, ale to vlastně jet na dovolenou bez telefonu a bez techniky prostě s bandou lidí, to se taky neudělá každý. Takže pro mě je to hlavně rodina. A taky ze začátku to pro mě bylo získat něco a teď už jsem starší, zkušenější a už je to pro mě o tom dávat něco někomu, učit lidi, mentorovat. Dobře. Jak myslíš, že je nejlepší, teda popsala si ty různé programy pro studenty? Mm-hmm. Myslíš si, že Google má těm studentům, jakoby, kromě těch zahraničních stáží, nebo prostě, jakoby, že můžou pracovat třeba v tom San Francisco a tak dále, má Google co nabídnout těm studentům, jako třeba i tady v Česku a tak celkově? Jo, nenutně přes ty internshipy nebo přes jako konkrétně práci. Často právě ty studenti vidí v Google jenom to, že se tam jako můžou dostat na nějakou jako pozici. A je spousta různých cest, které ty lidi můžou zvolit i jako předtím, než se vůbec do toho Google dostanou, nebo třeba nakonec zjistí, že tam ani jako nepůjdou opravdu někam jinam. A třeba tady v Praze máme studentský klub, který se jmenuje Clickit, je při vysoké škole ekonomický a úzce spolupracuje s častěji financovaným Googlem. Má tam Google speakery pravidelně a chodí s nimi na různé jako akce a tak, pak jsou různě zvaný na různé jako akce, které jsou důležité vzdělávání a podobně. Takhle způsobem si pak uděláš kontakty, trošku si
studníš ten svůj network a může ti být klidně 20. A potom jasně. Už je jenom na tobě, jestli to časem proměníš v nějakou stáž, anebo jestli už ti to vystřelí někam jinam. Takže jakoby Google jako celkově jako společnost je otevřená jakoby novým příležitostem studentům vždycky, a tak dále. Vždycky, novým projektům. Vždycky jsme podporovali všechny možné jako studentské projekty, studentské aktivity. Velký důraz se klade na diverzitu, takže když jsou ty projekty třeba pro handicapovaný lidi nebo pro třeba pro ženský nebo pro seniory nebo pro nějakým způsobem jako znevýhodněný skupiny lidí, tak o to víc ten Google zajímá v aktuální době. Panuje takové kliše o vlastně Google jako celkové společnosti. Panuje takové kliše, že mezi mladými, že vlastně je to už společnost, která už je natolik vyvinutá, že jakoby nemá zájem jakoby studentům předávat svoje zkušenosti, předávat svoje, nebo jakoby vzít do týmu jako nové lidi, protože už si přece jenom už jsou prostě velká firma, která prostě někdo, jako většina studentů si řekne, třeba z mého okolí si řekne prostě jo, Google je velká, prostě bojí se a nemají prostě motivaci k tomu, aby do toho Google vůbec šli, aby prostě třeba zkusili nějaký ten projekt nebo něco podobného, zašli na nějakou přednášku nebo tak, nemají k tomu motivaci, protože si myslí, že jakoby potřebují prostě být jako fakt extra super jako výborní a musí mít IQ milion, aby prostě se dostali do Google. Je to jako pravda, protože já jsem jakoby v tohle jakoby sektoru se pohybuju a hodně lidí mi to říká. Jak je to jakoby v reálu? Jasně, no myslím, že to není na polovině. Určitě musíš být relativně výjimečný člověk nebo výjimečný student a mít nějaký určitý osobnostní rysy, aby si byl pro Google zajímavý. Pro Google jedna z nejdůležitějších vlastností, kterou musí mít každý zaměstnanec, ať už je to stážista, internship, člověk nebo prostě reálný zaměstnanec, je leadership. A pokud v sobě nějakým způsobem máš leadership, což dokážou odhledat ty pohovory, protože jsme jako velice sofistikovaně udělaný, a tak teoreticky, když to přeženu, nemusíš mít nic moc jiného, ale ten potenciál, Google je pro potenciál, jo. Google, jak říkáš, je jako už relativně stará firma, už s nějakou historií a takovýhle velký firmy už jdou takzvaně long termově, to znamená, že je úplně jako nezajímá to, že teď jsi superstar, spíš je zajímá to, jak s nima vyrosteš a co jim přineseš třeba v horizontu 5-10 let. Jo, v tomhle se ten Google jasně. I dost mění, jo, dřív to bylo takový, jako že jsi tam odbyl svůj rok, 2-3 a pak se zbuď jako cestoval po tom světě nebo si šel někam jinam. Dneska už jsou tam běžně lidi, kteří jsou tam 10-15 let a zažili tam prostě svoji kariéru. A spousta těchto lidí začínala tím, že měli dobrý leadership skills, měli za sebou nějaký programy ve škole, který třeba vedli nebo tak. Musíš mít nějakou zkušenost. Jasně. Ale jinak jejich working experience byla jako nula. Jasně, tak to je, myslím, že ideál. A jak je na tom třeba členská základna Google v České republice? Protože třeba někdo prostě teďka se necítí na to, aby jel někam do zahraničí, chce zůstat třeba s rodinou nebo tak. Jaké má možnosti přímo v Česku, co se týče Google? Jasně. Google má, česká pobočka má zhruba mezi 40 a 50 zaměstnanci, má to různě liší podle projektu. Některý patří do různých mezinárodních týmů a přesto jsou jakoby lokačně tady. Úplně Googlerů, protože některý lidi jsou tam na kontrakt nebo na různý internship těch druhů jakoby toho zaměstnání několik, tak jako opravdických Googlerů je tam řekněme 25-30, ale plus jsou tam potom další lidi. Já jsem třeba, když jsem dělala digitální garáž, tak jsem byla takzvaný kontraktor, to znamená, že jsem byla moje živnostník, jakoby externí spolupracovník. Jo, tímhle Google jako řeší spoustu různých takzvaných staff costs, což jsou peníze, které jsou na zaměstnance a trochu se tím jako vylepšuje burzu. No. Asi jako každá velká korporace. Jasně, no. No. Takže v Čechách máš možnost tak 2-3 internshipy ročně. Internship je jakoby to nejvíc, co může získat student. To znamená, je to většinou roční nebo dvouletý, je to kontrakt, jsi normálně Googler, máš plat, máš všechny Google výhody, můžeš cestovat, můžeš všechno. Jasně. A pokud nutně netrváš jako na tomhle tom a víceméně chceš prostě nějakou zkušenost z Google, a spoustu lidí, obzvlášť třeba v marketingu, kde jsem dělala já, jsme měli normálně studentů, akorát byli právě kontraktoři nebo prostě na nějaký short term smlouvy a podobně. Nebyly to úplně klasické internshipy, kterých se vypisuje málo, ale ty lidi to dělali to samý, akorát prostě neměli oficiálně jako čepičku s vrtulkou. Jo, jasné. Ale jinak dost často se právě z těchto lidí nakonec
stanou opravdoví googleři a vedou nějaký větší programy, protože jsou to lidi, kteří ve výsledku jako nejde nutně o to, že prostě budou mít ten Google internship a vysokou platu už jako studenti, ale dej jim o to nabrat tu zkušenost a něco získat. Tak jo, děkuji za rozhovor.